je tomu asi rok, kdy jsme spolu s Brigitkou začali hrát v kapele. Hodně jsme zkoušeli, pak jsme zkoušeli i bez kapely. No, zjistili jsme, že nás to takhle ve dvou vlastně baví. Že se navzájem motivujeme, inspirujeme, že nám to vlastně jako jde. No a že jsme se tak jako do sebe trošku i zakoukali. A tak jsme hráli a pak najednou kapela byla pryč a my jsme začali hrát jenom spolu a začali jsme spolu i žít. No a tak vlastně vzniklo folkové duo Brigita Cmutová a Štěpán Kloček. Hráli jsme různý koncerty, například, to nebudu říkat, hráli jsme třeba na festivalech, nebo já nevím, kamarádi, když nás pozvou. No, nebo nějaký benefiční koncerty. Když se někomu líbíme, tak si nás pozve, je to tak jako spontánní většinou. Nebo taky hrajeme na ulici, Na ulici. v létě. No a nahrávky ještě nemáme, ty chystáme teprve, protože jsme nechtěli hrát žádnou, nebo nahrávat žádnou převzatou tvorbu, tak jsme čekali, až vymyslíme něco svýho, takže teď je ta správná chvíle. No a k těm našim písničkám, naše písničky vlastně vznikají tak, že Štěpa vymyslí vždycky nějakou hudbu. No a já si ji nahraju do telefonu. Brigitka pak přijde a už má třeba nějaký textík, nějaký kousek melodie, kterou pak spolu dotváříme. No, naše plány. Naše plány, tak máme zatím 6 písniček, takže určitě chceme rozšířit repertoár, jak jsme říkali teďka brzy budeme nahrávat. A až jí bude třeba 12, tak určitě to nějak spojíme a uděláme třeba nějaký CDčko. Máký Klipík. Tak čus. Super.